Ráno z naší krásné jídelny. Mě tady fascinují ty lampy ve tvaru muslí nebo světlaté nádherný. Takže takhle tady vypadá jídelna. A mají to opravdu všechno. Je to tu moc hezké. Tady jsou různé snídaňové věci, vzadu jsou grilované věci, tamhle jsou čajíčky. Tamhle můžete jít ven na terasu. A tady vám ukážu něco z nabídky ještě. Je to všude stejné, jo? Nikde to není horší, nikde lepší. Tady je ovoce. Dneska mají pomeranče, grepy, datle. Tady jde na sladký. Tady je toustový chleba, kdo chce. Tady pan kuchař něco připravuje. Toasty, tady jsou marmelády. Tady je sladké, kdo má rád. Tady freše na objednávku. Takže třeba guava, mango, oranž. 2,5 € a $3. Guavu milujeme. Takhle to má krásně nachystané. To je taková fontána a jídelna je velmi rozlehlá, takže si tady přijde každý na své. Tady jsou takové ty ohřívané jídla a já už si jdu nabrat něco dobrého. Takže já vám přeju dobrou chuť a krásný den.